Tak toto drží v rukách 90-letý Pavel Matoušek. Vítajte, mladíku. Vítajte, mladíku. Děkuju. Tak kolikrát jste viděli Stárka v životě? Tady mám vedle sebe Vojtu. Ten je současný Stárek. Roku 2013. Tady jste dělali v kolikátém roku Stárka? Jo, to... Ještě bylo 20. Ještě bylo 20? 70 roků. A několikrát se to dělali? Několikrát, no, já jsem chodil v Kroji a v ples, slovácký ples, co organizovali? Nás, to jsme začali u nás dělávat a tam se 13 roků vždycky uváděl. Jo? Já jsem byl starostou, no. No a Vojto, zeptaj se teda něco, dědáčka. Tak co, jak se ti teď žije, dobře? No, důchodci se mají dobře, mají furt pracu, co dělat, to je důležité a trochu humor. Hmm? Teď si pořád necháváme. No a zeptal se, Leo, jsi také tak pil, jak ty. Také tak pil, ne? Na hody. No, pil, ale něco méně. My jsme pili hlavně víno, no. My jsme chodili do sklepu, jako chasák kluci. Tam jsme jako popíjali, zpívalo se. Hodně jsme, kružky jinde nebyly, zpívali ve sklepě a ze sklepa jídě. Vojtěšku, zkusíš prosím tě zaspívat kousek pěstničky s dědáčkem nějakou? Dajte si spolu nějaký kousek, chytni dědáčka okolo krku. A jakou dědu? Dajte si něco spolu. Já nevím, jak... Zkuste něco. Aspoň kousek. Já si nepředíš, Leo. Zkuste. Ale mám koníčka v raném. Může. A já mám koníčka v raného, na čtyři noženky kutého. On já pěkně nosí po studenej rosy a já si sednu si na něho. Tak to bylo výborné. A to byla podlužácká? Nebo to byla horňácká? No, my máme ze českých krajů pěstičky, které se nám lubí, a tak ty zpíváme. Hojtěšku, utěkaj už za něma, to stihne, utěkaj.